Vypadá, že ne? Brnění, no to je super. Už mi chybí jenom ten klíč. Zase mám sejmout, jo. Kill. Kill the bint. V životě jsem neslyšel slovo bint. Polda se do toho zase motá. Zas do toho strká rypák. Vůbec o něj nejde. Si věříš, že jdeme? Pardon. Já jsem se tady zasek. Si mu tady tu plečku, to už od pohledu vypadá, že to pojede jako špatně. Nakonec to docela nevím, no, docela se to pohybuje. Tohle přesně vím, jak dopadne. Nebudu to krást. Já musím jít do lakovny. Že on mezi tím někam dojede a skončí mise. To už známe. Ale když to neudělám a budu chtít ukrást nebo zničit před Poldou, tak zhebnu. Policejní úplatek. Dobře. Tak vracím se na svoji dráhu gangstra. Kam ujel ten mník? Tak, co jsem to uměl udělat? Odpráskni to jasně. Takže já to odprásknu. Pak nebudu mít čím rychle ujet. Přesně vedle. Ona po mně nejde, jak je to dobrý. Není to dobrý, jdou po mně všichni poldové. A mám dojet k nějakému autu. Tentokrát to opravdu musím vzít přes lakovnu. Super, tak aby to nešlo. Tak a za mostem doprava dolů a tam je lakovna. Jestli je to ten most, jestli ne. Vyrychlení auta. Jo, je to ono. Je to ono. Tak. No a teď zase v klídku. Úplně ne v takovém klídku, když nemám klíč, ale v takovém průměrném klidu. Já bych ty lidi zabil, což jsem teda udělal. Ale... No, konečně jsem v mezipruhu. Tam je snad bezpečno. To jsem tamhle nahoře někde, ne? Já potřebuji jinde. Minule jsem si přece zapamatoval, kde je ta cesta k tomu klíči. Takže jakmile tohle dodělám, tak tam jedu. Tam vlevo dole. Přesně vím, kudy. Tamhle bedna. Tak to vyzkouším. Pistolka nechci. Takže já jsem v cíli. Ne, já mám rád cíle, kde zajdu do garáže a klid. Co je tahle ta raketa? To bude na čas. Není. Rychle, ale mám tam jít rychle. Otázka, jestli to myslí Voldo opravdu jako rychle, anebo jenom kecá. Rychlení auta ještě, jasně. Polda. Já už jsem si to uvědomil pomalu, že mám dávat větší pozor. Doufal jsem, že jeden člověk to ještě... Jednoho člověka to ještě... ...bude tolerovat. Přesně tam, kam chci jet já. Tam se nacpe tady to auto. Ura, jedu si pro klíč. Ať se děje, co se děje, jedu si pro klíč. Okamžitě i hned. Tam nebude, musím úplně doprava, ale tohle je rychlý.
úplně doprava. Já radši brzdím před tou strážkou, protože náhodou tam bude nákladák nebo něco. Nechci telefon. A stane se, že vybouchnu, což bych nerad. I když mám 7 životů. V pohodě, akorát ty blbý, že jsem přišel o ty násobiče. Nebo o jeden. Zavřeli dvakrát, ne? Radši nevím. Městíčko. Takže tohle šílený obrovský město, to je hrůza. Dneska holka, než se setkala s tebou, jo? No jasně. Tady furt někdo vyhrožuje. Teď jsem v parku, musím až dolů. Tím to jde. Takhle, kdyby to šlo furt, tak jsem spokojený. To auto jsem tady asi nechal, jo? Tak já bych měl jet na most, že jo? Tak, jsem na mostu. Z toho mostu, jak jsem říkal, pojedu nahoru a tady budou samý úzký uličky doprava. A já pojedu tou jedinou tlustou. Cože? Oni mi to rozbili. Jak to, že je tady tlusta? Co to sakra? No jasně, že na mapě je přece první tlustá. Nebo jsem měl jet úplně asi doleva. Úplně jsem měl jet. Ne na most. To jsem si asi už vymyslel. Já jsem měl jet takhle. Co to je? Plamenomet se mi líbí. Jo, teďka jsem úplně vlevo dole. Jasně, to byl jenom takový malý renoc. Tady jsem měl jedna horu. A tady budou uličky. Jedna malá, druhá, třetí, čtvrtá a teďka bude velká. Tou zahnu. A tady na křižovatce, na rohu, tady byl klíč. Jak to, že tady není? Kdo mi ho sem nedal? Proč mi ho vymazali? Jak si to představujou, tohleto? No tak to je blbý teda. Tak mi opravdu nezbude nic jiného, než je náhodně najít. Což se mi nestane. Takže jakmile po mně půjdou poldové a já už uvidím, že to nedopadá dobře, tak musím spáchat sebevraždu. Nevím sice jak, ale to nebude tak těžký. Každopádně mám plamenomet, ten by mi mohl pomoct. Musím včas vyskočit. A pálit všechno kolem sebe. Samopal nechci, chci plamenomet tady. No a já můžu jedině plnit mise. Neviditelná značka, to je můj největší nepřítel. Mě to rachtá, že tady nemá člověk chvíli klidu, tak si já mu tady to pomalí. No, no a tam zatím jede zrovna rychlý. Tak. A tady zase lidi nejsou. Okay, proč mi skákali furt pod kola? Tak, co pak chcete? Nebudu to rekordovat, prostě tam dojedu. A na místě se uvidí, že nevím. No, tam bylo moc aut. Vezmu to tudy, tady je jedno. Ale tohle auto vypadá zase rychle, to si brát nebudu. No zmizel. Jsem se chtěl aspoň prohlídnout. No, ta šipka už se zatáčí, ale ne moc rychle, no, tak to jsem měl jet na druhou stranu. Aspoň, že pod semaforem, že se dá jezdit. Se tam nezaseknu nějakou značku. By měla být nějaká klávesa, kterou se zarovnám do toho pruhu. Auto si neporadí se skútrem. To jsem ještě neviděl. Takhle zacpanou silnici, to můžu potkat jenom já.
Mně to nejde. Už mi to rachtá. Jak mi tak pomalý auto může začít rachtat? Ale já ho budu v cíli. Co se teď děje? Dva lidi. Radši vylezu, nebo to moje auto bude moje smrt. Na to jeden. Dlouho jsi mě neviděl. Nějaký můj kámoš. Tohle bych si mohl vzít. Tak, něco chce. Takže pojedu do cíle určení. Tam to pořeším. Mohl jsem se ale aspoň podívat, jestli chce něco, jako, co bude. No už je to tady. Tak se radši podívám teď. Aha. Cože? Vem tank. To bude zase nějaká metafora, ne? Normálně po mně nikdo nechce, abych bral tanky. Sakra, on chce, abych bral tank. To nebude asi míru milovná mise tohle. Mám takový neblahý pocit. Já nemůžu najít dveře do tanku. Aha, dobrý. Tak nevím, co mám dělat. Asi mám tady zajet. Tak já tady zajedu, má to ručku, nemá. Třeba trošku takhle jako otočit. Bych mohl střílet, ale tím nemůžu přece nikoho trefit. A to já jsem ho, přímo jsem ho trefil. Ale nic mu to neudělal. Podové jsou pryč. Tak v klidu. Dobrý. To bylo jednoduchý. Jsem nevěděl, že dělem z tanku nejde trefit člověk. Mám jít za nějakým Terim. Tak jdu za Terim. Tady musí tady anonymní auto. Tank jsem nechal přes cestu, abych ho když tak našel, děl kolem. Jsem tady, no. Já musím přes tři kontinenty. Easy Tiger. Já jsem si zablokoval dveře. No tak to, oni to zakončí misí na čas, aby mi to failo. No, tady tím bobkem tam v životě nedojedu, ani kdyby tady nebyl žádný provoz. Bylo to jenom rovně. Co 2 sekund, člověk, ještě se musím vyhnout. No tak tohle už jsem se nevyhnul. Ani jsem se nesnažil, jsem ho viděl, ale už jsem viděl, že je to marný. Úplně nejlepší je, že mám dohnat nějaký auto, když mám takovouhle plečku. Já ho odprásknu, protože nevím, co s ním mám dělat. Sakra. No tak to jsem neměl dělat. Oni mají si se mnou zahrávat, nebo mi mají dát víc času. Jde po mně půlda. Tak to není. Já jsem neměl čas zkoušet, jestli ho mám ukrást. A když ne, tak pak ho teprve odprásknout. Tak jsem risknul to nebezpečnější. Jsem čekal, že... Co to dělá? Jsem čekal, že prostě ta hra bude náročnější. Čím jsem dál, že samý výbuchy, ne jenom kradení. Ono opravdu, oni chtěli kradení. Tady mám pokecat zase s tímhle mámlásem, že já nemůžu. Že se mnou jedou i poldové. Polda tam někde číhá, já to zkusím. Mám plamenomet, takže když tak to tady ožehnu. Tak mám někoho zbít a zjistit, kde je někdo. Leny. Já mám teďka ale jiný starosti. Musím zjistit, kde je lakovna. Pojedu takhle. No, zrovna bych to tady mohl udělat hned. Ale kouna nikde. Do prčic. To je blbý. Nemůžu tam někoho mlátit přece, když po mně jdou dva poldové.
teď po mně nejdou, jo, ale jak tam přijedu, tak 100% oni vylítnou. Vemu si pěst. A už jsou tady. Doprčic, proč já tohle dělám? Ale já jsem tohle splnil oboje. Takže já můžu jít za šipkou, asi teda, něco mi to tady kecá. Takže mu stačilo dát jednou pěstí. Já pokračuju. Je, zase nevím, co s tímhle. Mám ho zajet. Jo, zajet ho, dobrý. No, moc dobrý to není. Už do poměr 4, tak už je mi to všechno jedno. Utek ale daleko. No, takže teďka... Ještě někam, pane bože. Jsem to hezky rozjezdil tady teda. Co tady, co s ním? Zabít, nezabít, nebo co? Ježíš, takových kidů. Chce mě mrtvýho. Musím ovládnout tohle město. Ježíš Maria, řekni mi, co mám udělat, jde po mně, ty všichni poldové po mně jdou a ty mi tady vyprávíš Bibli. No ale to je docela klídek na té střeše. Pracuj se mnou. Já mám mozek a know-how. A ty, jako já, jsem nejlepší chlap ve městě. Buď to bude tak, nebo oba umřem. No a jak, jako s tím mám souhlasit nebo nesouhlasit? Tak já s ním budu jako souhlasit a jdu pryč? Jedu do lakovny. Hele! No ale já teda... Já ho musím odpálit? Nic jiného dělat nemůžu, já s ním nemůžu souhlasit. No co s ním jinýho? Co když mu dám pěstí jenom? Takový neškodný. Mě zastřelí. Pak to stačí jedna, dva, třikrát změnit. Sakra, to je moc. Co tady nechám látit? No, tak já ho musím zapálit, no. Chtěl jsem sice být s ním, ale nedali mi na výběr. Násobič krát 5, 7 životů, 50 tisíc, málo peněz. Tak. A to tady blbnu. Bez klíče. Jestli mě čepnou policajti, tak to rovnou můžu se jít oběsit. Osm nábojů do plamenometu, to není moc. Ty vývojáři to věděli, oni sem naschvál ty klíče nedali. Aby to bylo těžký. A to teda je. Já s tím nemůžu nic dělat. Já bych musel uličku po uličce šmejdit po celý mapě, abych zjistil, že tam vůbec nikde žádný klíč stejně není. Teď jsem si měl vzít aspoň rychlý auto, abych viděl do dálky. Poslední telefon. Zvědavě, co se bude dít potom. Ježíš, zase takový blok textů. Ženská čeká na limuzínu. Takže já asi někde vyzvednu limuzínu. Pak jí vyzvednu tu ženskou. Nebo limuzínu někde čapnu. Tady čapnu. Tam nikdo neseděl. Takže
jedu pro ženskou asi, pravděpodobně. Ale to radši tady s krátkou, to bude bezpečnější. Vypadni. Nevím, proč ty lidi mají furt tendenci líst do nějakých prázdných uliček. Vyčí to sice hezky, mohl jsem to vzít s krátkou. A když už lezou do těch uliček, tak ať tam zůstanou, ať nelezou na ulici. Pak přišijou mě tu smrt, co z toho vznikne. Jediný, kdo z toho má komplikace, jsem já. Oni jsou v klidu, v hrobě. Nic jim nehrozí. No a já to tady musím řešit. Mám šoupnout do garáže, mám se, že ještě něco se bude dít. No, bude se něco dít. Aha, dostal jsem na to rychlý auto. Nejrychlejší ver. Další. Sbírá limuzíny nebo co? Zrovna jsem se ani neprojel. Je ženatý. A my máme foťák. Asi někoho podvádí. Mě nezajímá. Ukažte mi garáž a tam zajedu. Je tady takový to divný zatáčení tý limuzíny, že to nezatáčí těma předníma kolama, ale někde úplně, jako kdyby to mělo kola v prostředku. Trošku to ničím. Evidentně to vůbec nevadí. Zatím teda, jestli s tím nebudu muset pokračovat někam do... Nebudu. Žádnýho. Hezky odevřete, tak. Oni mi to ještě stihnou zavřít, když tam dojedu. Už to zavíraj. A to zase odevřete. Odvírej. Tak. Na čas, jasně. Tak to ne. Tak. A odmítám dělat mise na čas. Takže úmyslně, i když bych to mohl stihnout, tak já to naschvál failnu. Sloup. Se bojím i těch kůřat na zemi. Se snažím obejít. Co s ním? Zajet. Jdou po mě 4 podové. Super. Musel jsem se rozhodnout, co s ním. Rozhodoval jsem se mezi pěstovkou a zajetím. Zajetí vyhrálo. Ale z druhé strany je cíl. Tam bych mohl dojet. Ne, tudy asi ne. Ale tudy možná jo. Ježíš, já tady mám ještě něco sbírat. Já myslel, že tady vlezu do garáže a to bude všechno. A já jsem si zablokoval dveře. To není dobrý, když jde po mě polda. Mám vestu, je to dobrý, ale... Mám plamenomet. Ty parchante, on mě trefil. Stůj, stůj, čekej. Beru si tě. Na mě tady čekal to, ježíš, polda. Jsi říkal, že ten člověk nějak podezřelé. Jde za mnou. Ty by měli aspoň jasnou barvu, oni jsou takový šedivý nenápadný. Ale garáž, tak tam bych se mohl trefit. Tak se mi to líbí. A dejte mi další mise hlavně. Dělej to. Tak, já se něco s nějakou ženskou, někdo někoho unes. Tak já tam jdu to pořešit. A pořád nemám klíč. To neskončí dobře, já nemám dobrý pocit. Od začátku ten pocit nemám. Mě zabásnou. 7 životů, to je super, já opravdu budu muset spáchat nějak sebevraždu. Ale to nejde, když ten polda po mně půjde rychle. Tak mám to někam odvíst.
asi logický. Určitě nebudu studovat, jestli ta ženská je vevnitř, nebo kde je. Nebo co se tam vůbec děje. Já jsem prostě řidič. Řeknu mi, jdi sem, vem si limuzínu a jít tam, tak já to dělám, nestarám se, kdo, co, proč, jak. Když bych potřeboval vědět, z jakého důvodu tam jedu. Protože na konci dostanu zaplaceno, to je jediné, co mě zajímá, teď jsem přijal člověka. To mě taky zajímá účas. To způsobuje množení policajtů. Jenom do garáže. Dobře. Tak. Někdo někoho proplesknul. On to vyrazil dale. Vyrazil rychle pryč. Jsem teda tohleto pomalý. Jedu tam, kam mě to nabádá. Mohl bych si to ještě přečíst, ale je to zbytečná ztráta času. Tak. Proplesknul tu ženskou. Albert nemá rád násilí na ženách. Jdi a zabij jeho. Zase nějaká nadávka, kterou nedokážu přeložit. Prostě hodí zabít, no. Tři řádky kidů o tom, abych šel někoho zabít. A to ještě málo, tři řádky. Já se před sebou kutálím tu slepici, nebo co to skraje? Jenže takovouhle věc, což bych si v dnešní hře chtěl třeba vygooglit. Co je ta věc na zemi? Bych to za prvý v dnešní hře bych to viděl. Ale tak i bych si to vygooglil, že kdyby to nebylo poznat. Ale vygooglit to, co je v téhle hře na zemi. Takový to bílý něco. To je nemožný. Zdravím Niky Nia na chatu. Dnes jsem dodělal GTA San Andreas. Ale na 100% určitě ne, že ne? To ještě tady dočtu. Mám na PC GTA Londýn. GTA Londýn, tohle jo. On neříkej, že máš. Tohle nikdo nemá, tohle nikdo nezná. A ten člověk zase nic nedělá. Sakra. Jo, já ho mám zabít, aha. To tady jen tak stojí a čeká, abych ho zabil. Se mi nezdá, že jestli mi to zase failne. Tak tady čekal na smrt. Dobře. Takže já jedu. Radši se podívám, je klid, je dobrý. No, takže je tam další. Vyřaď ho z našeho biznisu. To je zase nějaká hláška, která se nějak překládá. Mně se zdá, že se mi počítač jede nějak jako, že? Nebo tady vrčí něco jiného, nevím. Má nějaký divný. Je celý to nějaký divný. A už je to lepší, už jdou po mně všichni. Aha, a já jsem tady. Nesmíš mě chytit. Ty. V životě mě nesmí chytit. To radši ať mě dvakrát zabije, než aby mě jednou chytil. Násobit 6, to nesmím ztratit. Jinak je to ztracený všechno. Nemusím se vyhejbat lidičkám, sakra. No, tak jsem zajel, ani jsem nepřemýšlel. Dejte mi šipku honem anebo lakovnu. Pokud jsem rozjetej, šipka, dobrý. Sice jdu úplně obráceně, ale nechci to riskovat tady těma uličkama. No a touhle širokou ulicí taky nechci jet. Takže to vemu touhle hubenou, proti směru samozřejmě. Ježíš, furt slyším to kvílení za mnou. No tak ten po mě střílí toho, mám zabít asi, tak to je asi jasný. Ale ještě ho trefit. Když furt tady bude nějaký auto překážet. Ještě jsem vzal někoho jinýho, toho jsem asi zabíjet úplně nemusel, to byl nějaký kolem jdoucí, ale dobrý. Ne, oni mi nedají pokoj.